Ahoj, já vás vítám u dalšího videa a dneska se podíváme konečně na bezdušáky. Vím, slibovala jsem to dlouho, ale tak lepší pozdě než nikdy. Každopádně se podíváme na to, co jsou to bezdušáky, jak fungují a hlavně, jak je opravit, když je píchnete. Tak jdeme na to. Bezdušák je plášť, který nemá v sobě klasickou duši. Řada cyklistů si ho oblíbila, zejména proto, že tam máte nižší riziko defektu, který vás zastaví. A hlavně, protože můžete jezdit s nižším tlakem v pneumatikách. A to právě proto, že tam nemá duši, ale jen vzduch a mlíko. Mlíko, neboli bezdušový tmel, je speciální těsnící tekutina, která obsahuje tekutý latex, který utěsní malé díry, třeba v potrnech, kamíncích nebo hřebících. Ale hlavně funguje automaticky, takže když píchnete, začne vám utíkat vzduch, ten natáhne mlíko, to utěsní díru a vy můžete jet v klidu dál. Prostě magic! No jo, ale co když je ta díra tak velká, že už ani mlíko nestačí? V tu chvíli máte 3 možnosti. Buď použijete klasickou duši, ale kdo by chtěl používat klasickou duši? Nebo použijete knot, kterým díru zaděláte. Videí s knotem už je hromada. No a nebo máme tady třetí možnost. Když nestačí knot, tak jsou tady plugy. Plugy jsou vlastně takový docela chytrý záplaty a hodí se na větší díry, kde ten knot nestačí. A hlavně co, tak je to trvalejší řešení. Takže se jdem podívat, jak na to. Takže první krok, najděte díru. Druhý krok, sundejte plášť z rávku. A hlavně si zapamatujte, kde ta díra byla, jinak budete jak blázni točit kolem dokola. Teď přijde trochu nechuťárna. Vnitřek musíte obrousit. Každopádně, když to zvládne pražička, zvládne to každý. Tak, máme obroušeno a jdeme lepit. S lepidlem rozhodně nešetříme. Teď vyberte správnou velikost plugu, protáhněte ho dovnitř, aby ten kovový kus zůstal venku a teď to chvíli přidržte. Teď už stačí jenom zastřihnout. Nechat trčet třeba 3 až 5 mm. Ono se to časem obrousí samo. Tak, a máme opraveno. Jak vidíte, nebyla to žádná věda, bylo to vlastně docela intuitivní a když jsem to zvládla já, zvládnete to taky. Nicméně máme sice díru zalepenou, ale plášť máme prázdný. Důvod je jednoduchý. Stejně jako máme výhody bezdušáků, tak úskalí je, že jakmile si dáte plášť z drávku, tak potom potřebujete použít na nafouknutí bombičku. Protože potřebujete dostat do toho pláště větší objem vzduchu najednou, aby vlastně zase naskočil zpátky na ten ráfek. Takže takové doporučení ve chvíli, kdy nezabere mlíko ani knot a budete počítat s touhletou opravou, mějte po ruce bombičku a pak je k zamyšlení, jestli na té duši něco není. Jestli vlastně jako na té staré dobré duši něco není. No nic, vy mi dejte do komentářů vědět, jestli jste měli defekt s bezdušákama, jak to dopadlo, zajímají mě vaše příběhy a já se na vás budu těšit dřív než za 4 roky zase u dalšího videa. Tak čau.